Tak vás opět všechny zdravím. Už je to za týden. Za týden v sobotu, přesně za týden, to uteklo jak voda. Za týden se sejdeme v letním kině a bude legrace. No, vstupenky už máte, scénář je skoro hotový, koza je úplně připravený, prý je všechno perfektně připravené, pálky, míčky, dresy, občerstvení, spoustu piva a nějaké to jídlo a tak. Ale možná nad čím byste měli začít přemýšlet je, co si vezmete na sebe, že jo? A Jitka v jednom z těch minulých videí naznačila, že v té její blond paruce, že bychom měli přijít v klubových barvách, které jsou žlutá a černá. Takže vám dám několik tipů. Takže já už třeba teďkon jakoby jsem ve žlutém tričku, jo. Ale to nemusíte být v tričku. Tričko je takové sportovní, ale kdybyste chtěli být trošku společenští, jako já třeba, když si vezmete košili, a hned to vypadá jinak. Jo, ale kdybyste chtěli být nějak ležerní, tak prostě pod tou košili můžete mít třeba černé tričko. Můžete jít takhle, to je pro mě taková frajeřina. A jsou i další možnosti. Taky můžete mít žluté brýle třeba, jo? Jako doplněk. A nebo třeba žluté tkaničky. Tkaničky můžou být taky žluté. Nebo ponožky, jestli vám to žluté. Jít se nejvíc líbí hošího, co ji rozdovádí, když vám budou z kalhot čouhat žluté trenýrky. Třeba jako takhle. Na to je Jitka hodně citlivá, jo. A neříkejte, že jsem vám to říkal. A když už fakt neseženete vůbec nic žlutého, ale vůbec nic, tak v každém případě tak si vemte sebou jako doplněk citron třeba, jo. Citron, ale než je přijdete všichni z citrony. Takže se vidíme 14.9. v 6 hodin z letňáku. Čau.